Lipovští dobrovolní hasiči uspořádali závody pro děti ve sportovních disciplínách hasičských soutěží. Přizvali si týmy dětí a mládeže z okolí, včetně Kuřimi. Kuřimští však nepřijeli, protože tato pozvánka byla již krátce, pouze 3 dny před soutěžním dnem a trenér mládeže by již nedokázal zajistit účast v týmu Kuřimi. Nakonec se tedy v kulturním sále obecního úřadu zúčastnili jen 2 týmy z Ráječka a domácí děti a mládež. Soutěžilo se v požárním útoku na sucho, tedy pouze se sešroubováním hadic a jejich rozvinutím. Bylo jim to však stíženo vyšplháním na jeviště tohoto sálu, kde na konci místo trefování proudu vody do středu terče měli sfouknout hořící svíčku. Druhou disciplínou byla mini štafeta se 2 přeběhy přes sál na dél, přeskokem přes švédskou bednu, průběhem iglitovým pítlem a přemístěním sloupku, na něž byly navlečeny malé kužely, jako se to dělá na běžecké dráze s hasičskými přístroji. Ve 3. soutěži dostali na lístku daný příkaz, co mají provést na konzole s připravenými provazy, když v každém soutěžním úkolu museli udělat nejméně 1 úzel. V této disciplíně se zdaleka nevšem dařilo. Posledním úkolem bylo doplnit do připraveného formuláře buď ke značce její název, nebo naopak k názvu namalovat patřičný obrázek. V každé soutěži se měřil čas, přičemž chyba byla penalizována při čtení předem stanovených trestných vteřin. 5. disciplínou byla střelba s duchovkou na cíl vzdálený přibližně 8 metrů, která se střílela na galerii zdejšího kulturního sálu. Tato minisoutěž 1. ročníku, jenž by měl být v příštím roce zorganizován místními hasiči znovu, si vítězství odvezl A tým Ráječka, druzí skončili domácí a 3. tedy byli B tým Ráječka. Soutěž byla pořádána jako příprava na pravidelné celostátní soutěže Plamen a okresní ligu mládeže pro tuto věkovou kategorii. Děkujeme za pozornost. Naschledanou příští týden u zpravodajství z kultury v regionu. Takže předpokládám, že se podělíme. Hromadu věcí, které si rozdělíte. Něco máte společného a tak dále.